Ahoj, tak já ti dneska chci ukázat tohle líčení, který když jsem ukázala se na Instagramu, když jsem se takhle namalovala a pak jsem něco natáčela na Instagramu, tak mi přišly opravdu desítky zpráv. Já vím, že to říká každý influencer, ale fakt mi jich přišlo hodně. Jestli bych neudělala nějaký tutoriál na takovýhle líčení a já jsem si řekla, že jo, že vlastně proč ne. Jenom jsem taková, že se u věcí hodně vykecávám. Nedokážu věci říkat moc stručně, takže jsem věděla, že na Instagramový Reelska by to bylo hrozně zdlouhavý, tak jsem si řekla, že udělám takhle video na YouTube, kde toho prostoru mám trochu víc. Můžu vám k tomu i víc říct, tak já doufám, že se vám to video bude líbit. Je to jednoduchý líčení, opravdu je to pro začátečníky, zvládne to každý, nepotřebujete k tomu 55 štětců, já mám 2, zvládli byste to i s jedním, ale já mám teda 2. Ukážu vám všechno, co jsem k tomu potřebovala, je k tomu třeba 1 paletka a 2 štětce, to je všechno. Bavíme se teda většinou o stínech, samozřejmě zbytek make-upu to je něco jiného, to si můžeme ukázat v jiném videu. Teď jsem se zaměřila jenom vyloženě na ty stíny, jak jsem je udělala. Uvidíte, že to je fakt easy. Co se týká těch barev, tak schválně tím, že mám modré oči, tak když je chci zvýraznit, tak jdu právě do barev, které jsou měděný, cihlový a tak dále. Ta teorie barev, jsem to probírala na Instagramu, tak se tam mrkněte. Já doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Já doufám, že všechno dobře uvidíte, že všechno bude tak nějak zaostřený. A začínáme. Nebude toho potřeba moc. Tohle líčení opravdu bych řekla pro začátečníky i proto mám tady pouze 2 štětce, 1 paletku a primer pod oční stíny, aby nám to vydrželo celý den ideálně. Tak, paletku nejdřív ukážu. Paletka očních stínů je tahleta. Je to paletka očních stínů od značky Bella Pierre. Já vám to ukážu ještě takhle uvnitř. Ty stíny jsou moc hezký, jsou hezky pigmentovaný. Já vám ukážu jenom nějakou pigmentaci, aby jsme viděli, že opravdu i ta pigmentace je tady dobrá. Vezmu i nějaký jako světlejší stíny, i nějaký tmavší. U těch tmavších matných to bývá většinou horší. Ty třpitivý jsou samozřejmě pigmentovaný ještě o něco líp, tam stačí většinou sáhnout a je to. Vidíte, že je opravdu nádherná. To jsem vždycky do toho jenom trošku sáhla a jednou přejela. Takže pigmentace je za mě úplně ideální. Je to jedna z těch věcí, proč značku Bella Pierre používám celkově. I ten primer pod oční stíny používám právě od značky Bella Pierre, jmenuje se to Color Stay. A druhá věc je, proč to používám tak, protože značka Bella Pierre vlastní HCS certifikát. Kdo neví, tak je to jediný celosvětově uznávaný certifikát o netestovanosti na zvířatech. A poslední věc, proč miluju značku Bella Pierre, tak je to z důvodu, že v žádným jejím produktu, v žádném pyšní se tím opravdu už dlouho, v žádném tom produktu nenajdete značku Talc neboli mastek, protože kdo to trochu sleduje, tak ví, že to je taková látka, která je dost rozprůplná, spousta lidí se jí vyhybá. Hlavně v Americe je ten boom, nebo boom, už je to hodně let, co se to tam řeší. A u nás je talc normálně používaná látka i třeba v přírodní kosmetice, ale za mě je to tak moc rozporuplný, že já se jí vyhybám. Není důvod, proč ji používat, když jsou tady nějaké pochybnosti o používání, co se týká zdraví člověka. Když tady máme produkty, značky, konkrétně celé značky, které se pyšní tím, že tuhle látku nepoužívají. Kdyby to bylo úplně OK, tak si myslím, že se tím málo která značka pyšní. Takže opravdu tohle je třeba jeden z důvodů, který mě je na značce Bella Pierre fakt jako sympatický.
A teď už teda k samotnému líčení. To líčení jsem měla na Instagramu, na nějakých storíčkách a psali jste si o něj opravdu hodně. A je to vlastně hezká ukázka toho, co jsem i dávala na Instagram, a to je vlastně teorie barev, kdy já mám jasně modré oči, takže budu používat stíny, které jsou do cihlova, měděný. Já tam mám jako třpitivý stíny, ale zároveň to ztrácím matnou, ale všechno je to právě do takový tý měděný, cihlový, oranžový. Všechny tyhle ty barvy totiž vytáhnou barvu mojí duhovky. Kdo by chtěl víc vědět o teorii barev, tak se koukněte na Instagram do mých reelsů, tam to najdete. Tam jsem vám to trochu přiblížila, i když třeba máte hnědý oči, zelený oči a tak dále. A příště si můžeme udělat nějaký líčení právě třeba pro oči, které jsou hnědý, ale dneska se teda vrhneme na to pro ty modré oči. Takže začínám, jak už jsem říkala, tak začínám tímhle primerem pod oční stíny. Tenhle ten primer je opravdu velmi jakoby lepkavý, on je takhle trošičku bílý, když se ho nanášíte, ale jakmile ho rozetřete, tak je samozřejmě průhledný, je hodně takovej hutnej, krásně na tomhle primeru drží veškerý třpytky, takže pokud máte rádi třpitivý stíny, a my je taky dneska budeme používat, tak ty třpytky na tom opravdu vydrží celý den, nebo konkrétně mě určitě s tím vydrží prostě opravdu celý den a neslejvají se mi do těch víček. Jelikož je to takhle moc lepkavý, tak pokud bych i hned používala třpytky na pohyblivý víčko, tak můžu už teď. Jo, já ale chci ty stíny trochu ztratit, chci to udělat takový spíš na denní líčení, ne nějakou večerní divokost, ale opravdu něco, co klidně můžete vytáhnout do školy, do práce. Takže já to budu trochu ztrácet i matnejma a ten třpyt tam bude jenom tak, jako aby jsme trošičku zaujali. Takže budeme ztrácet a já právě proto, aby se mi to dobře všechno ztrácelo, tak si teď konc na ty víčka dám něco, co mi jenom chytne ten primer a bude se mi díky tomu mnohem líp ztrácet. Je to nějaká barvička, která je víc jako nude, můžeme se bavit třeba konkrétně o nějakých těch dvou barvičkách, něco, co na tom víčku primárně nebude vidět, ale později nám to velmi pomůže a usnadní práci. Takže já si zmixnu právě ty dvě, jsou to obě velmi matné barvy, takže vlastně na tom víčku vy teď nic neuděláte. Pokud v paletce, nebudete mít konkrétně tuhle, ale budete mít jinou, nebudete mít žádnou takovouhle nude matnou barvičku, tak stačí použít úplně obyčejný pudr. Tenhle ten základ vlastně můžete udělat pudrem a nemusíte mít na to speciálně stín. Já využívám toho, že tady v té paletce jsou i tyhle ty podkladové stíny, který vlastně pak můžete využít i na to ztrácení. Teď si můžu vzít trošičku, teď jsem to nanášela takovým tlustějším štětcem, jo, takovejhle, abych prostě to víčko pokryla co nejvíc, protože to dávám všude, i pod to obočí, opravdu na celý to víčko. Teď si vezmu trošičku tenčí a vyberu si nějakou zase dost nude, nějakou studenou, klidně hnědou. Ta nebude taky nějakým způsobem výrazná v tom líčení, ale budeme to dávat do záhybu, trošku tím vlastně uděláme tmavší ten záhyb a vlastně pak to díky tomu celý víc vynikne a ty oči budou víc výrazný, nebo jak to říct. Naberu, oklepu, abych tam neměla přebytečné množství produktů a jdu ztrácet. Dávám do záhybu, vidíte, že na tom víčku vy tam možná něco vidíte, možná ani ne.
Jo, myslím si, že na tom víčku i něco vidíte. Tak, mrsknu to rovnou na druhý. Nemusím se s tím nějak piplat, protože o tomhle, tohle líčení není úplně o tomhle hnědým ztrácecím, ale tím, že uděláte ten krok, tak si vlastně ulehčujete práci na potom. Tak, teďko si vyberu už nějakou víc do oranžová, víc měděnou, šáhnu po téhle matný oranžový, která může vypadat hrozně divoce, ale nebojte se toho, opravdu to není jakoby až zas tak agresivní, zase si to oklepávám, aby mi to zbytečně nepadalo pod ty oči, i když takovej malý tip, pokud si děláte třeba výraznější stíny, tak si nejdřív udělejte stíny a pak až si dělejte pleťovku, asi o tom většina ví, ale kdyby o tom náhodou někdo nevěděl, tak je to takový tip pro vás. Teď mám teda tu měděnou, je to ta měděná, ale budu si to dávat vlastně do takového tvaru C, bych řekla, budu si to dávat na konec svýho víčka do vnějšího koutku a potáhnu to trošičku i nahoru, jo, ale jdu maximálně tak do té půlky, dělám takový jemný, netlačím na ten štětec, držím ho takhle spíš u konce a snažím se to ztrácet trošičku do té hnědý, co jsme si tam dali předtím. Nebojte, tyhle ty okraje, které teď můžou vypadat, že jsou možná takový ostrý, tak to všechno ztratíme a bude to vypadat přirozeně. Trošku si šáhnu i do tohohle. Ono na té kameře to není tak vidět, ale ona je to taková tmavá cihlová, mezi tmavou cihlovou a až hnědou, hodně teplou hnědou. Tak do toho si taky šáhnu, trošku si to tím i vlastně stmavím. A zase furt jedu takový ty krouživý pohyby, aby se mi to všechno hezky ztrácelo. Až trošku skoro až do toho předního. Tak, teď to máme v takovémhle stavu. Teď už můžete vidět, jasně podle mě, že ta duhovka, ta modrá, je prostě mnohem víc výrazná. A to jsme teprve na začátku. Nebo ne na začátku, ale nejsme u konce. Vezmu zase ten štětec, který jsem používala na to celé víčko. Do ničeho ho znovu nenamáčím, nechávám ho jak je a jedu ztratit vlastně ty kraje, aby tam nebyl nějaký takovejhle krutej přechod, ale hezky si to začnu tím čistým vlastně štětcem ztrácet. Trošku prostě jezdím po hraně, někdy udělám krouživý pohyb, někdy to jenom takhle přejíždím. Trošku to vlastně tím krásně zjemním. Držím si linii, aby mi stíny nešly pod linii. Když si představíte koutek vašeho oka, jako kdyby šel, musíte počítat s tím, že mě by obočí mělo končit někde tady, pár chloupků mi tam chybí, tak si držím tuhle zhruba linii, aby mi stíny nešly pod to, protože kdyby mi ty stíny šly pod to, v tu chvíli to oko bude vypadat, že je smutný, bude takový spadlý to víčko, to nechcem, takže můžu si to takhle i rukou, potažmo až si budu dělat pleťovku, tak si to takhle trošku zamáznu korektorem a vlastně hlídám si, aby to oko furt bylo spíš opticky nahoru a aby mi takhle opticky vlastně nepadalo, takže si tu pomyslnou linii furt hlídám. Tohle je pro mě takový, že to vyloženě nekřičí za mě, i když pro někoho to bude divoký, tak furt může ještě ztrácet, za mě je tohle úplně přijatelný. A já jdu teď vlastně na poslední fázi toho oka, nebo na předposlední fázi, a to jsou třpytky. Já mám nejradši kombinaci takového, abych vám to ukázala, taková kombinace vlastně téhletý oranžový s touhletou zlatavě oranžovou. Nevadila by mi ani tahleta hodně měděná,
možná si to trochu mixnu. Každopádně třpytky já nanáším žádným štětcem, ale nanáším zásadně prstama, protože ty třpytky tím prstem hezky uhladíte a je to mnohem víc třpitivý, než kdybyste to dělali jakýmkoliv štětcem. Takže vezmu úplně normálně prst a smíchám si tam prostě ty dvě barvy, asi půjdu do těch dvou, tamhle ta už je tmavá, takže vezmu ty dvě barvy, nějak na to netlačím, protože tyhle ty stíny třpitivý jsou takový trošičku krémovější, to vypadá, takže není potřeba vůbec do toho stínu nějakým způsobem tlačit, jenom si to tam tak jako poťupkám, vidíte, takhle mám na prstu zmixovaný tyhle dvě barvičky, které vypadají trošku oranžově, ale nebojte, bude to bomba. A jdu dát na pohyblivý víčko. Vidíte to? Vidíte ten brutál, jak to vypadá? To je neskutečný. Můžete to potahovat, ale já cítím, že mi trošku ty třpytky jakoby padají, což úplně nechci, takže si to tam tak jakoby poťupkám spíš. A teď mi řekni, že to není sexy. To je bomba. Tak jo, vidím, že ty třpytky samozřejmě jsou i tam, kde je nechci, což je úplně v pořádku. Vezmu štětec, se kterým jsem dělala tu hnědou a ty matný. Ťuknu si klidně zase do té hnědý nebo do té oranžové, to je jedno. A jdu si to trochu poupravit. Udělám si zase takhle trošku tu linii, poupravím si, aby mi ten začátek ladil a nebylo tam z ničeho nic nějaká ostrá rýha. A teď jdu ještě přidat, vidíte, že zase o to víc se mi ztratila ta oranžová z toho záhybu, tak já jdu trošku ještě zvýraznit, protože ty třpytky logicky se dostaly na to. Já si to trošku zvýrazním. Velkým štětcem si zase ztratím ten záhyb. A za mě je tohle úplně ideální právě třeba do práce. Udělám si ještě druhý oko. Tak, vidíte, že když u toho člověk nekecá, tak je to prostě během 2-3 minut úplně hotový. A je to spíš o tom cviku. Jdu si dodělat zbytek make-upu a koukneme, jak to vypadá kompletně. Tak já jsem si dodělala řasinku a trochu tvářenku a tak. Takže vidíte, že takhle, když si dá člověk řasinku, tak to tak nekřičí. Ještě když byste si dali trošku linky, tak o to víc to bude neviditelný. Já si většinou dávám jenom takhle řasinku. Vidíte, že to není nic složitýho a nebojte se barev. Já vím, že spousta žen se barev bojí a pak, když třeba zkusím s nima nějaký právě takhle trochu víc na ně barevný líčení, tak jsou pak nadšený. Ono opravdu, některé ty barvy mají fakt ten dar vytáhnout tu barvu vašich duhovek a je to jako krásný, ten kontrast většinou je fakt krásný. Takže toho nebojte, chce to opravdu většinou jenom ten cvik tou rukou, to blendění, to je trošku takový, že musíte si to trošku jako natrénovat, ale jakmile to natrénujete, tak takovýhle líčení máte opravdu ráno do pár vteřin. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo a zatím ahoj.